Počkej, ty to už jako, teďka už jako jedeš na odstrán? Já už jako teď jedu na... No, já mám trenky teda, ale jako jo. Pica, já ho viděl. To byl dobrý rádoby vtip, ale dobrý pokus. Takže čau, já jsem Hanušák a vítám vás u nového videa. Jsme tady po velmi, velmi, velmi dlouhé době, ano. Ještě jednou velmi. A hrajeme Heroes and Generals. A samozřejmě nejsem tady sám, jsem tady opět s klukama, s Honzou, Tomášem a Strikerem. Čau kluci. Takže čau. Hej kamo, ta M1 je fakt dobrá, ty vole. No pokračuj. Určitě jste si všimli, máme nové intro. Wow. Ale to není hlavní novinka. No ty to ještě nevíš, že jsem to nepodostříhal. No ty stavíme v jiném, že jo, ještě. Jedu! Na kole! A hlavně, co ještě taky kluci nevědí. Tady vidíte můj obličej. Co? Co? No jo, je to tak. Cože? Ne! Co? Ale... Co? Je to vůbec. Tak na toho sladě. Je to tak. Zruším odběr. Já taky. Počkej, než se podívej. Ano, původně jsme chtěli toto video natočit v tom stylu, že to bude naše poslední video za AGčka, ale... Ale bude! Ale nebude, ještě nevím. Tohle je druhá mapa v řadě a my zase vyhráváme. No. Mám to zase den. Takže samozřejmě, že vám neslíbíme, že budeme vydávat teď nějak pravidelně, ale pokusíme se nějak to vydávat jako víc častěji. Víc častěji. Takže... No ale bude v potazu některý víc častěji. A ještě, přesně, ještě jste si mohli všimnout, že ten zvuk u Strikera je trošku jinačí. Je to z důvodu toho, že Striker se přestěhoval, teďka bydlí v kostele. Počkej, Striker, ty bydlíš na jednice, tak to já jdu na navštěvu. Kurva, dostali mě. Striker, nestřílej po mě, to jsem já. Tady má plamen mé, tvoje! Plamenomet v postele, pane bože. A ještě máme jednu věc pro vás, nebo pro vás, jenom bychom vám chtěli poděkovat, protože naše video z HGčka, nevím kolikátý to je díl Tomáši. Jau, jaký kretér mě zabil, vole! Cože jsi říkal? Tomáši, kolikátý díl HGčka je náš nejlepší? Já nevím, jaký to je číslo, ale jsou to Amici, to je za trest. A teď jste viděli proč. Amici, to je za trest. Respektive neviděli, páč mě přijel můj vlastní imbecil. Můj vlastní a nová hodnost. Toto video, ty vole, nemám čas tam něco povídat. Méně kecání, víc střílení. A dost. Ano, a teď jste něco viděli. A dost, vole. Teď jste něco viděli. Do hry přidali plamenomety, to jste mohli teď skoro pocítit, nebo já jsem to mohl pocítit. Ale ještě jsem se vrátím k předchozí myšlence. Kurva, já jsem někoho z našich přejel. Naše video přesáhlo. Ty vole, přesáhlo dalšího. Přesáhlo 3000, to ne. 3000 shlídnutí. Naši Amici mají 3250 slínutí, takže my vám za to moc děkujem. Je to naše nejúspěšnější video na kanále. A my uvidíme, jestli se ještě nějaký takhle povede. No, nepovede. Dostali mě. Nepovede, pač tohle je poslední video, já už na to nemám. Takže jestli chcete ještě další to video děláš, na Agnečka, mě... tak koukejte lajkovat a hodně lajkovat. Ty pičo, on má karabinu. Ty vole, tady debil mu to dal. Kamo, to se nedá, ten prostřek se nedá projet, vole. Co, to máš? Jo. Tohle je asi teď nejhorší mapa, podle kamo, mě. Kamo, tohle je sračka na Entou, vole, když už nám jde tam ta mrtka, vole. Pardon. To nikdo neví, počkej, to budeš potom. Ty vole, už zase, on tam kempí, ten idiot. Tady, jestli mě jde plamenovat, hoší. Já jdu pryč, já nechci spořet. Že to hoří tady pod nohama. Ty jsi hovado, vole. Au. Co tady lidi, vole? Hoří dům, ty vole, co to dělá, Strikere? Ty vole, Strikere, ty jsi s tím jako solidně nebezpečný, nebudu ti kecat. Strikere, zabil si asi tak 6 našich. A právě mě upálil, vole, týpek ze zadu zase. A nikdo ho za to nenahlásí, vole, to je hrozný, vole. Na, nažerte se, vole. To tady někde z našich? Jau, proč z boku, když je tam Striker, vole, střílejte si po něm, vole. Super.
No jasně, já vůbec nevím, nákladák, vole, hovada. Vystávám, vole. No. Vole, kámo, a úplně nejlepší je, vole, někdo tě zabije, vole. A pak vidíš, vole, odkaď to přiletělo. No, tak mě zabil barák, vole, ne, nebo já co? Já jsem měl z něco jiný. No, zabil. No, normálně padla taška, další byla rána. Další týmový zabití, vole, já už to seru, vole. Mě se tam prostě pletou ty lidi tady, vole. Hra na živesnici, OK, to jsem na ně nečekal. No prdele, vole, mě to hodilo před to, vole, to jsem nemohl vystoupit. Hele, Michale, ale je pravda, že jsme zavrátili úplně, vole, do těch starých do časů, vrátili jsme si do školních let. Zapne první hru, ty vole, už si každý trošku jenisl. No, mě se líbí tyhle dva blázni, vole, na mě zabijou ještě, než někam dojdu, vole. Strašně, vole, strašně skoro, vole. Já, to si zupa. Vole, dej mi tady prostor. Ne, já netrefím dveře, vole. Jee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 e
Hele, každý týpek má na každý straně 4 boty. To znamená, že... To znamená, že si můžeš jedný zkoušet a ty druhý vrátit. Vztahuju se do pater. Oh bro, to jste tady neměl dobrou pozíčku. Tam se má docela ty vole, ale netrefím, jo. Ty vole, to si děláš prdel. Ale jak tobě. Jo, dík. Ty vole, mohl říct, že jsou dva? Ty, co mám převlast? To ale převlastního, to nebylo úplně dobrý. To bylo 20. Potřebujeme to někudy vzít, ty vole, Strikera. 30. Doprava, doprava. Jo, dostal jsem dobře. Tak jo, tak já jsem dostal hlavu. Jako vepřovou hlavu. No, no nic, tak přijel jsem tam. Ty jo, pojďme to od někaď lítá a vůbec nevím odkud. Jedu jako kretén. Ty vole, ty pičo, jak se tady vzal ten Němec, my tady na sebe čumněli, vole. Já jsem byl stejně překvapený jako ty. Ty vole, odkud? Počkej, kde jsi byl v baráku? Ty vole, to jsou kempy VIP. Vypípnutý, hm? No. Pěkně. Pěkně, to noste. Ty vole, já ho netrefil. Ale mapa mi vůbec jakože nejde. Jakože vůbec. Nazdar, ty vole, ten si proto přišel, vole. Uhni s tou oleníčkou, ty vole. Vrať se do školky, vole, Benjaminku. Jo, vole, já zase zajedu jak kretén, vole, do... Neumím řídit, vole, já to vrátím ten řidičák, vole. No, měl bys. Ne, no, do prdele, já jsem to proprsali, vole, tak jsem si mohl dát aspoň týmovej kill. Tohle byla bída, vole. Už já jsem hral úplně na pokud. Žádnou snahu, jako z vaší strany. Hral úplně jak... Jak nějakou snahu, co bys chtěl? Možná lepší vody, když už já můžu kámo, týpek našeho zabl traktore. Do prdel, no tak to mám rozmrcaný, jak se jmenuje. Tak ten je hodně no, dobrý. Tam mám přijel asi 4 lidi na mostě, vole. Ale traktorem, vole. No, no, to já hlásit to nebudu, Strike, jsi na to kapitán. Tak ty vole, já jsem, no jo, on je jsem živlu, vole, blázen, že jo. Já pohybám. No, tak ty jsi, a ty máš řidičák na traktor. No, někdo tady hoří, asi. Něco jsem slyšel. Haha! Merry Christmas! To jsem ti zachránil prdel, vole. Kurva, vlez do mě s tým magore. Tak pojďte, vyhovára. O co, že nikoho nezabiješ a vole, zabijou tě hned. Kámo, týpek tam je. Běží. Půjde tady, prostředek. Je to, co to je banda kretán. Haha! Merry vršek, Christmas. Vršek. Zabil jsem se, ne, ještě tam je jeden. Ty, abych se nepopálil, no opatrně. Jo, vola, držíme jeden bod, takže to si pro prd jebeme.
normálně. Ty vole, no. Ty vole, ne, já jsem tam netrpěl. Ty vole, tady nikdo není. Kámo, tam byli Němci normálně, oni přijeli pomoc Rusákům. Je to logické, já si myslím, že to je logické. Ty vole, ne. To někdo hoří. Já. Další ty vole, normálně. Ale vystřílel jsem asi 10. Nechci předbíhat, ale... Myslím, že takhle dobrá hra se nám dlouho nepovedla, vole, v tom. Protože já jsem stále, vole, na... Tady je někde grilovač, tady je. Hoši, mám grilovač. Já se jdu schovat. Musím traktor, tohle to ty vody. To si děláš prdel, ty vole, co ty smrti přežijou. No to si děláš, ale prdel. Já tam naběhnu, ty vole, pokropil jsem je. Ani jednoho jsem nezabil. Hele, já je pokropil doslova. Já jsem to viděl, že šel za mnou hned. Záda. To mám náboje. Ty vole. Poklop. Ty vole, takových zbraní tady, vole. Běž do mě si, idioté, vole. Hele, zabírajte to, tyhle, prosím. Mám tady kde na spawn, ty vole. Hezky, pěkně, kluci, musíme zabrat. Ty vole, lucky, jak... Nechci to ani říkat. Hej, mě se to za to odvodí. To si děláš srandu, ne? Kde tě ujebal, nahoře, dole? Tak já, vole, tady, vole, kluci. Aha. Klidu, jsem tady, kluci. Aha. Ty vole, co? Tak já ho nezabiju, vole. Přes ty plameny je taky tak blbě vidět. Teď nám zavujeme o jedničku. Tak se stáhni, Janušáku, stáhni to. Já vás pokryju z vrchu, leší. Tam sype, ty vole. Ty vole, mě dostalo, ty vole, já jsem tam sypal jak... Bacha, plamenem VFR! Dobře. Řekl bych, že někdo uhořil podle zvuku. Další! Kámo, já ty plamenomety mrdám, ty vole, to je zase... Dobrá ostrávka, co? Taková kravina, tam granát, ty vole. Pak, vole, už nevědějí, jak to víc domrdat, vole, tak sem daj, vole, takovouhle podobnou sračku. Já, vy kreteni! Aha, kdo tady zase hoří? Já tady mám plamenomet. Aha, tak to je, to jsem vklidnej. Kurva kokoté, vole, střílím do vlastního, vole, smět jsem nasere. Bacha, kde je Rusák? A kurva, pojď. Ty vole. Ale tady je 1919 na náma, když to. Hoši, kurva, snažte se, tady se člověk tahá, ty vole, ze Stingfieldku, ty píčo, jsem na třetí místě, ty vole, mám 1,70 kg, ty vole, jsem druhý. Tak, ježišmarja, zaber, nejste memel. Ty vole, já mám Springfield. No, ale je to málo, vidíš. Já vím, že to je málo, ale nic to nejde. Hoši, tady na ty odovice ty vole, držte, ty vole. Ty vole, ne, ty vole, pojďme. Pojďme. Jsem na odvojce. A kámo, no to je dobrý takové mezi. Trošku zaměstnat. Já jsem trošku na městíčka, vole. Kámo, je dobrý jaké zaměstnat. Ona je dobrý jaké zaměstnat, protože, vole, oni pak nevědí, co dřív. 1-3. Ryu celý most. 5-2. O dva čistá. Mazar. Yes! Nekecej! Ty vole, tohle byla moje nejvíc, ty vole, dám, heroická hra, ty vole. Nekončí na tomto kanále, teďko jsme konečně vyhráli jednou v životě tuhle ale mapu. Ale jako pořádná hra, už i na téhle mapě fakt dobrá hra. Kámo, to byla nesmyslná hra tohle, ty vole. Jako desert, nebo já do videa řeknu, co je za datum. A až to budeš vydávat jako vánoční speciál, budeš vypadat jako nebyl. Takže tohle bude pro dnešní video všecko. Já doufám, že se vám toto video líbilo, když to bylo také po dlouhé době. A my se uvidíme někdy příště u něčeho jiného. Já děkuju klukům, že tu se mnou dneska byli, i když jsem to s ním měl docela těžký, jo, nebudu jmenovat. A mějte se krásně, dávejte lajčiky, pokud jste tady nový, dejte odběr a určitě nám můžete napsat nějaký komentář, on Tomáš na ně moc rád odpovídá, takže to bude od nás všecko, tak se mějte pěkně, takže čau. Čau. Mějte se fanfárově, kouzelná školka! Jo, já jsem v outru, vole. No, kokoté, vole.